Slečny, které jsou panečky v parketu, tak jsou mladé, jsou šikovné, usměvavé, talentované a hlavně jsou naše. Částečně tady v Sakramátej i naše, tady na Pardubické Ringer. No a tyhle mladé umělky dnes tanečního souboru Calypso vám teď zatančí line dance ve stylu swingu ze 40. let. Takže Calypso Pramátej.